Sofie, proč brečíš? Ty už zase brečíš? Ješ, to se zblázním. Jsi nech je klej. Jak se přestane brečet, tak tady nadává. Ahoj a hápes, já vás vítám u dnešního videa, já jsem Sofie a dnes vyprankuju mamku. Protože jak na mě dělá ty pranky, se mi to vůbec nelíbilo a já jí to chci opletit. Myslím si, že si všichni pamatujete na konci toho videa, jak jsem vám šeptala, že něco chystám. Tak ten prank bude, že budu hodněkrát za celý den brečet. Prostě z ničeho nic začnu brečet. Já jsem takový člověk, že normálně jako moc nebrečím a hlavně ne před nikým. Takže to bude hrozně divný. Já jsem úplně připravená na to. Tady mám takový kapky taky a si budu dávat jako slzy. Teď mám zkouškový období, takže myslím si, že to je úplně ideální čas, abych dělala tady ten prank, protože moje mamka si bude myslet, že jsem vystresovaná z toho a možná, že brečím kvůli tomu. A nevím. Uvidíme, jak to dopadne, no. Teď je den předem a začnu to dělat hned ráno. Tak se za pár hodin uvidíme a hápes pro vás za pár vteřin. Je 8 hodin ráno a za chvilku mě mamka přijde budit a mě se nechce. Nechce se mi učit. Tak teď, když přijde, budu dělat breč. Sofie, 8. Já už jsem ti volala tolikrát. Vstávej ale. Máš ty zkoušky, musíš začít učit. Co je? Proč brečíš? Sofie, proč brečíš? Nechci vstávat. Sofie, nebreč. Ježíš, jsem na tebe tak nekřičela. Proč brečíš, prosím tě? Ať už je 8 hodin. Já jsem ti včera říkala, že máš jít brzo spát. Nemáš koukat do toho telefonu. Co? Sofie, 2 dny se musíš učit, pak budou ty zkoušky a za 14 dní máš prázdniny a už někam půjdeme na dovolenou. Nebreč. Ej, Sofie, prostě nikdy nebrečíš. Pojď, pojď, uděláme snídaní, jo? Já ti pomůžu, udělám čajík. Ano. Nebreč. To bude dobrý, ty zkoušky. Prosím tě, známky nejsou všechno v životě. To zvládneš, jo? Nebuď z toho nervózní. Pojď, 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 Sofinko. Vstávej. Ale už vstávej, jo, zlato? Zatím je to dobrý, zatím mi věří, že brečím. Tady mám slzu. Myslím si, že to byla, jakože jsem brečela. Teď jdu do kuchyně. Já si tady to schovám. A když se otočím, já si kápnu tu kapku. Už je to schovaný pod tričkem. A teď jdu do kuchyně. Tak si jdu dělat snídaní. Už to lepší? Co? Nějaký škodný vedro, to moc nepomáhá, to horko. Je. Ano. A teď si vezmu mandlový mlíko. Radši bysme byli někde na pláži, viď? Než se takhle někde pořád učit, takový vedro. Co je? Nemáme ty vločky, jak jsem chtěla. Prosím tě, tady
jsou ještě další, Sofie. A ty mě nechutnají. Ale tady ty jsou moc dobrý, podívej, to jsou... A to mě nestačí. Jinak, Sofie, ale prosím tě už. Tady jsou úplně nový. Ty mě nechutnají. Hele, tady máš fitness, jaký chceš, Sofie. Ty máš jedna, ty máš druhý, přestaň už brečet. Ty si udělat tu snídaní, prosím tě, se tebe zblázním. Čaj jsem ti udělala. Děkuji. Těm, ale ty máš horký. A co je to za čaj? No to tě ani nebudu říkat zase, že ještě budu brečet, dneska to máš. Normálně čaj. Vidíče. Tak, dej si snídaní, chceš učit. Lidi, už jí to trošku leze na nervy. Byl to dobrý nápad teď brečet. Nevím. Sofie, trošku rychle, že bude 10 hodin, jo? Trošku rychle s tou snídaní, prosím tě. Dělej rychle. A ještě mám čaj, mami. Ty máš úplný mental breakdown, prosím tě, z těch zkoušek, to není fakt, ale normální. Vy ty zkoušky nejsou tak důležitý. Ale Sofie, jako je 10 hodin, už by se měla začít učit. Co? Čaj. Ty brečíš, že máš čaj? Chci dopít. No tak si to dopij, kvůli tomu přece nemusíš brečet. Sofie. Nebreč. Utři ty slzy. Jsme mokrá. Kam? Co kam? Jo, kapesník potřebuješ. Počkej, kde jsi kapesník. Napřed tady máš celý balíček, dneska to budeš potřebovat. Nevím, co to dneska máš. Nikdy nebrečíš. A najednou takhle tady pořád brečíš dneska celý den. No to budou dva dny s tebou, teď co máš být doma. Ježiš, to se zblázním. Ty budeš zblázněná, já budu zblázněná. Do bláznice pojedeme, kvůli těm tvojím zkouškám. Už nebreš, vypij ten čaj, jak se učí. Nechci do bláznice. Že nechceš do bláznice? Tak přestaň brečet. Když pořád budeš brečet, pojď do bláznice. To není normální takhle pořád brečet. Zatím dobrý. A já snad mě dneska nepošle do bláznice. Právě se učím. Tady prosím vás, jsou 3 předměty. A já jich mám 8. Je toho hrozně moc. Já teď dělám angličtinu. To je asi nejjednodušší pro mě. Prostě tam je poezie. My máme takový study guide. Normálně se neučíme na angličtinu, prostě píšeme slovový práce. Ale tady to má jinačí styl, no. Jak to vypadá? To je jenom pár stránek. Prostě tady máme metaphor, similes, rhyme, personification, onomatopoeia, bla bla bla. Gustatory, olfactory, tactile, narrative, lyric poem, plot, exposition, rising action. Prostě hrozně jednoduchý věc. Poledne se budu učit fyziku. Tak co? Já už nemůžu. Až toho moc. Vy co děláš teďko? Angličtinu. Co píšeš jako první? Dějepis. Jo. Jako druhý angličtinu, jako třetí fyziku. To máš hodně, viď? Jo. Tak se uč. Jo. Co je zase, prosím tě? Co nemůžeš? Co nemůžeš?
Teďko máš 3 předměty, přištěte 5 předmětů a skončila si. Nemůžu. No tak to zavře, jdeme cvičit. Nechci. To nechci. Maň, to zavři, už nemůžeš. Já to vidím. Zavři to všechno a jdeme si zacvičit. Pojď, nech to bej. Co máš to nezvládnu. Ale zvládneš. Co dneska běžte k obědu? Myslím na něco hezkýho. Co dneska běžte k obědu? Chceš rybu? Chci udělat rybu se zeleninu, ano? A než mi nad tím budeš brečet a bude slaná ta ryba, pak mi nadáváš, že bude slaná ta ryba. Jo? Nebudeš brečet nad rybou. Když ti udělám rybu, tak nebudeš brečet, viď? Pojď se zacvičit, pojď, nech to bej, prosím tě už. Ty zakazuju se učit, konec, zvonec. Teď to aspoň hodinu sraž přestávku, přestaň brečet. Jo? Přestaň, pojď, předvíkni se, jdem se zacvičit, pojď. Teď začneme cvičit a já mám něco v plánu. Už jsem oblečená a tady mám ty kapky, jak používám celý den. Protože já mám jeden nápad a myslím si, že to bude hodně vtipný. Že prostě když budeme cvičit, nějaký cvik nepůjde. A já začnu brečet, že mi to nejde. Takže to udělám. A prostě nějak to vytáhnu ven a na kupu si to budu dělat. Teď jdeme cvičit. Co je? Co je těžký? Co nemůžeš? Ta škola je těžká. Já se to prostě podáme každý den. To už není normální, pořád brečíš. Trošku, mě to nebaví. Sníh je klej. A ty ksero. Ty zvykáme to v toho? Ne. Stavu na toto. Prostě přestaň brečet, teďka tady nadává. Žena, vyhodí ten iPad, že tady cvičíš a že kotu... Jste taky starý, jak prase. Kotu, než breče. Nebreč. Tak už nebudeme cvičit, nech to bej, už nebudeme cvičit, jo? Já chci cvičit. Tak přestaň brečet. Chci mít hot girl summer. Jo, přestaň brečet. Teďka nadáme, už nebreč, prosím tě. Nebreč. Pšiš, uklidni se. Napij trošku vody a necvičit dál, prosím tě. Už jste bez vlastně dneska. Vezmi z toho, ještě ti budu tady, to je mimino. Dobrý? Uklidni se už. Co? Vlasy tam máš. Co ty máš na YouTube tu rybu? Je, yeah, au. Co au? Jsem se praštila. Ježíš, prostě na nenačný brče, jsi se praštila. To není normální s tebou. Tady praštila. Přestaň, prosím tě, pojď, běž to mít studený. Pojď si tu rybu. Ty máš tu rybu, prosím tě, hlavně nebřeď před tatínkem. Jdi to normálně sní se jako normální člověk, nemůžu to dneska už ti hrabe s tou učení, jdi, prosím tě, jdi. Mňam, mňam, mňam. Mám, mě tady jsou tvoje. No, protože to bylo horký. Ježu. Mami, co to tady máš? No, kafe si jdu dělat. Já taky chci. No ty nepiješ kafe, jsi zapomněla, jak jsi v tom videu, když jsem chtěla kafe, řekla, že ne, piješ kafe. Já taky chci. Já jsem unavená z těch zkoušek a nemůžu se učit bez kafe. No nedostaneš kafe. Já chci kafe. Ne, objednala jsi tenkrát nějaký čaj tam, nedostaneš kafe. Já chci kafe. Tak.
Mami. Já chci kafe. Já jsem tak unavená. Já to potřebuju. Mami. Co tady chrochtáš, prosím tě? Nedám ti kafe, i když budeš brečet. To je vydírání tady na mě. Já chci kafe. Psychologický vydírání, to je mém brečení. Ta přestaň brečet, ale. Tak na malinko, přestaň. Přestaň, nebo ti nic nedám. Už toho máska dost, mě ten brečení pořád nemůžu stát. A nemyslíš si začít brečet, že vždycky něco dostaneš. Tak se dělají malí děti, pak ti je 5 let nebo co? Tam nic není. Ale je. Nic tam není. Nedostaneš nic. Mami, tam není ani polovina toho. Tak ho. Tam nic není. Ochutnej to, přestan brbla. Je dobrý? Moc dobrý, ale no. Já chci víc. Odcházíš pryč, odtuď, nashledanou. Já to musím ochutnat, jestli to je dobrý, jestli to potřebuje ještě trošku syrupu. Moc dobrý. Odchod. Česká tě nechci tady. Jdi. Lidi, mně se zdá, že těm rodičům už dost lezu na nervy. Jak jsme cvičili a začala jsem brečet a teďka přiletěl. Tak to bylo, protože jsem myslela, že jsem si něco zlomila nebo že jsem si natáhla sval nebo něco takového. Já jsem jako nevěděla ten moment, jestli mám přestat brečet nebo jako co mám dělat, protože jako by to byl dobrý prank, ale zase on se hrozně bál, ne? A tak. A tak jsem mu řekla, že se nic nestalo a tak. A já jako nevím, jako, jestli mám přestat nebo co. S tím kafe to taky bylo dost to. Už jsou na mě asi naštvaný trošku. Rodiče ne naštvaný, ale že už prostě nemůžu. Je 7:15 a doteď jsem se učila. No a teď jdeme ven na procházku, aby jsem se nezbláznila. Iced latte. Non fat. Ne sugar free karamela. Těho se jela ena venti light on ice orange mango refresh. Lidi, tady je tolik lidí, já fakt dneska tady brečet nebudu. To by byl takovej trapas. To ne. Je 10 hodin večer a už jsem dost unavená. Mami? No. Pojď sem. Ty jsi přijela? No. Co? Vrum vrum. Co vrum vrum? Vrum vrum. Mami, no. Ti musím něco říct. No povídej. Dneska jsem tě vyprankovala. A kdy? No jak jsem brečela. No to bylo divný, no. To ale jako toho tatínka si pěkně vystrašila, to vůbec nebylo vtipný. Já si říká, že co se s tebou děje. To a jsem zahrála dobře. No dobře jsi to zahrála, ale jako tak nějak se strašně lekla. Ty jsi jako věřila? No furt si řvala, už jsi myšla na nervy. Ty jsi mě věřila, že fakt řvu. No jsi půjde ti takové slzy. Jsi brečela, tak to samozřejmě, že tomu věřím. Mm. A ten tak nějak se strašně lekl, to vůbec nebylo. Ten chudák přiběhnul a strašně nám vynadal, že se ti natáhl sval si myslel, nebo co si myslel. Ale jako ty se máš učit a neprankovat rodiče. No, ale ty jsi mě taky prankovala, to se mě vůbec nelíbilo. To jo, ale já zase neměla učit, ty se máš učit a ne prankovat. No, ale teď byl payback. Prankovat. Řeknu špatně, viď, jsou z toho vydat. Že se nestydíš. No, jdeme spát. No a jak jsi mě vyprankovala, tak se mi to vůbec nelíbilo a já jsem to chtěla oplatit, tak jsem ti to oplatila teď. No, já už tě mám dneska takhle, ale. Proč? No, protože jsi pořád řvala. Se z tebe měla nervy. Já to je řvala? Jo. Já, ty jsi řvala a já už jsem s tebe bála pen nervy. Hlavně, že vím, že to byl prank, že jsi v pohodě. Já myslím, že už ti trošku hrábl z toho učení. Jsi teda se budeš učit celý den, já ti ukážu prankovat rodiče. Tak. A to není prank. Tak, nashledanou. Mějte se krásně, čeho do příštího videa. Ten pracovat. Ahoj, ahoj, pes. Starý modlím.